Kralupský oddíl krasobruslení zve širokou veřejnost na 23. ročník Kralupské kličky, který se bude konat o víkendu 7. a 8. března. Chlapci a děvčata krasobruslařského oddílu se pilně připravují na tyto významné závody, které jsou zařazeny do českého poháru. Body získané na Kralupské kličce se započítávají do nominace pro mistrovství České republiky. Kralupský oddíl krasobruslení bude na kličce reprezentovat Pavla Pokorná, Monika Prachtová, Šárka Kejřová, Klára Vítková, Renáta Floriánová, Filip Kejř, Josef Majrich a Simona Majrichová. Celkově se počítá s účastí téměř 140 krasobruslařů z celé republiky. A ještě k nedávným úspěchům našeho oddílu krasobruslení. Ve dnech 18. až 21. prosince se Klára Vítková zúčastnila mistrovství České republiky v Brně. V kategorii juniorek se umístila jako 24., což je velmi pěkný úspěch. Další mistrovství České republiky proběhlo ve dnech 5. až 8. února v Příbrami, kde se soutěžilo v kategoriích žatstvo a mladší žatstvo. Kralupský krasobruslařský oddíl tam zastupovala Šárka Kejřová, která se v žačkách umístila rovněž na 24. místě. Filip Kejř se umístil v kategorii žáci mladší na 12. místě. Účastníkům mistrovství blahopřejeme a všem členům kralupského oddílu krasobruslení přejeme mnoho úspěchů na kralupské kličce. Všichni vyznavači bílého sportu jsou srdečně zváni na zimní stadion 7. a 8. března, aby podpořili naše závodnice a závodníky v náročné konkurenci, která na ně čeká. Vstup je zdarma a po dobu závodu bude otevřena i restaurace. Vážení diváci, Kralupské zpravodajství se nachýlilo ke svému závěru. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi za 14 dní u obrazovek opět na viděnou.